Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, u dalšího komentovaného replaye a tentokrát se podíváme opět zase po nějaký době na nějakou hezkou bitvu s Baťáčkem desítkovým francouzským zásobníkovým lightem uh, je to stroj, který mám velmi rád, je to moje druhá nejhranější desítka vůbec a budeme tady mít opravdu pěknou bitvu uh, já jsem přemýšlel, jak tohleto video nazvat, ale je to prostě ukázka, jak hrát lighta, jak hrát bata prostě... Pokud, pokud si nevíte třeba s Batem rady, tak tahle ta bitva bude bude uh, přesně pro vás. Uh, pro ty, co neví, tak nějaký ryk, nějaký rychlý slovo, slovo k Baťákovi, velmi rychlý pohyblivý light uh, s velmi dobrým dělem, několikrát pobafovaným, pobafek má velmi dobrý handling, solidní interklip, zásobník 3x310 alfa. A uh, je je to prostě OG light, je to mega dobrý light. Uh, tím malinko před nějakou dobou ho začala malinko zabíjet meta. Uh, ale potom co se VGčko rozhodl bata buffnout. Uh, buffnout mu... Oni mu tenkrát buffovali průchodnost terénem a dělo, jako chování děla a přesnost. A právě před pár mám mu buffl ještě ten interklip uh, o 0,2 vteřiny mezi každou ranou. Což je, což je fakt příjemný. A ten tank je opět zpátky zpátky v metě a, a i v téhle metě se s ním dá úplně, úplně nádherně zahrát. Uh, no, už ke gameplay. Já se na Normandy samozřejmě pokusím uh, hodit uh, aktivní spot na Midu, což se mi, což se mi povede. Spodu tady Horinu a Sheridana a 30B a budí co všechno. Takže hned tady nějaký užitečný spotovací informace pro náš tým. Nejíždím si tady dle víc nalevo, jestli tady neuvidím nějakou hevinu, která by se snažila dostat nahoru, což se neděje. Potká, píkuje mi tady Sheridan, traduju s ním jednu ránu, on netrefuje, takže easy. A já si teďka můžu přebít, odjet. Já tím, že odjedu, tak ten Sheridan si myslí, že jsem teďka pryč, ale já si přejedu zpátky, takže, takže on si teďka myslí, že já už jsem někde pryč, úplně daleko a přitom já jsem si jenom obbil kolečko a rozjel jsem se na něj. On, on neštěstí teda uh, si všiml, že tady stejně máme převahu na tom midu a taky si všimněte, že celý nebo většina enemy týmu je nahoře, takže jeden odjel, od, odjel nahoru a já jsem tady teknul tady tu superovou pozičku u toho bunkru, kde můžete právě střílet ty tanky, které píkují tadyhle vzadu přes ten, přes ten ridge line Je to pozice, do které jsem já sám do nedávna nevěděl, narazil jsem na ní úplnou náhodou, ale je to mega dobrá pozice. Uh, až se odzumuju, tak vám ukážu, kde ta pozice je. Přesně, ať víte. Tak tadyhle krásně rána do toho 30Bčka. Budu tady čekat ještě, Uh, někdy můžete střílet i ty tanky tady, což je kůň, cool. je to přímo tady u toho bunkru, když se nalepíte na ten bunkr, tak tam budete moc. Takže tady jsem uh, se proměnil dvě rány, takže úplně super. No a teďka vidím, že bych mohl jet po, pomoct tomu Super Kongu s tím káčkem. No, uh, co se nestane? Uh, já mu dávám ránu, nastřeluju mu munici a teď se dobře koukejte, kam vystřelím po druhý. Já jsem si všiml, já jsem si všiml v té bitvě, že jsem mu tu munici nastřelil Takže budu aimit druhou ránu do toho stejného místa A... Hádejte, co se stane A morekuju káčko, asi za 15, Takže... Uh, hnedka tadyhle, takhle, easy damage, lusknutím prstu Což bylo hodně příjemný štěstíčko uh, Takže už mám kill, 2-8 damage Score je zatím 2-2 A... bod bečet pěkně, no, no tak nevadí, e, a já jsem se teďka rozhodl e, tady rozjet, se rozjet na ty tanky nahoře, vidím, že Horina je, je tady zády, takže na něj nalítnu, dávám mu jednu vstupní ránu, já jsem si tady hledal nějaký hit na ty tanky vzadu, což se mi bohužel jako povedlo, ale tu ránu se neproměnil, Horina mě tady naštěstí mysnula, jsem měl velký štěstí a... Uh, já teďka musím ujet, já teďka musím ujet, protože na mě tady kouká hrozný moc tanků. ta wafle mě mysnula. Uh, dostal jsem jenom jednu ránu od tometka. hory na mě mysnula po druhý, uh, uvidíme, jestli ještě něco napíše, já tím, jak hraju se vyplím chatem, tak jsem vůbec nevěděl do natáčení tady toho videa, co tam ty lidi píšou, ale to už říkám v několikátém videu. Uh, Skore teďka je, že prohráváme, naše Star celou hru absolutně nic nedělá, čupí prostě na spawnu, klasický, kl prostě klasický Star, čupí prostě na spawnu a nic nedělá. A uh, náš Conqueror za začíná pomalinku míra dostal tam nějaký soustřely, uh, já zase opět musím nějak, a já opět musím nějak využít toho, že jsem pohyblivý tank na otevřený mapě, plus k tomu zásobník. Což se mi tady daří, opět tady chytnu 30Bčko v nedbalkách a tady na to, na to, 30 b na to, t... Jak, dal jsem mu jenom jednu ráno a přebyl se, protože vím, že tady ta pozice nemá smysl. Uh, já jsem měl teďka v plánu právě takenout redlinu, dostat se na naší jedničkovou base, nebo až jsem někam do růžku a vyřešit to z tamtý strany. Uh, měl jsem tady docela štěstí na to 30 b který, uh, který budu, nebo takhle, budu trefovat docela zajímavý a pěkný rány. pardon, zase jenom za smálek tady prostě. Ten Death celou hru nic nedělal, pak si přijel kliknout a vypisuje mu i ten enemy tým, to je vtipný. No, 30 b tady v přepalu, dal jsem mu jednu stupně ránu před tím barákem, tadyhle mi padl vykřičníček a já jsem si říkal, OK, já s tím tradenu tu ránu za ránu. Uh, co se nestalo? Ono by to bylo worth, kdyby mi on nedal ten vykřičník zpátky, on má vykřičníček jako 52 větší a dal mi unici, což v zásadě zase tak nevadí. Opravit se měli ještě dvoje. Pademka mě mysnula <laughs> Klikátko kliknulo 4 dena za 43, takže easy clap. No a zbývá už jenom to 30B, který je na dvě rány. No jenom uh, ta pademka, která má 12 a wafle, která zatím nevíme, kde je. A už jsem jenom já s 11 stovkama a klikátko se 14 stovkama. Nedělám nevěřím tomu, že ten klikáč bude jako nějak hrát, doufám v to, že dá třeba aspoň ještě jednu ránu. Což se opravdu povedlo. Můj plán byl teďka takovej, já, jako si ty metka despotly, já jsem chtěl právě takhle po redline a zkusit najít tu wafly. Protože jsem doufal, že bude na hečkový klip. V moment, kdy jsem se rozjel, tak ta panemka pušla tu naší desáru, takže já se musím otočit a musím se okamžitě vrátit a pomoct mu, protože ten klikač se mi bude hodit minimálně ve formě jako HPček, do kterých budou animáci střílet místo mě. No opět jsem tady chytl 30 bečko, opět v netbalkách, dávám tady jednu ránu a tadyhle mi vyšla krásně rána na kopulku, aniž by mi on jakoukoliv ránu vrátil a klikač teda finishnul a tu pademku, což se nám hodilo do krámu. No a teďka jediný, co zbývá najít, uh, nebo teď, jediný, co zbývá udělat, také najít tu wafly. Uh, můžeme, můžeme, si to klidně asi trošku, trošku fast forwardnout, protože ta wafla bude tady nahoře, je na hečkový klip. Uh, já jsem jenom doufal, ať mi ho nevyžere ten stářinec a teďka už jenom dostane ode mě jeden krásný hečinkový klip a wafla bude mrtvá. Takže ještě easy 1000 zemiš na konci, uh, výsledná bitva teda bylo tam 3 kille, bylo tam 6100 damage, ale byl tam docela zajímavý průběh, který, vám se, který jsem vám chtěl ukázat, ať vyplním ten poslední den před TVPčkem, uh, no připomínám zítra, od 14.00 pravděpodobně, stream tech Triliny na TVPčko. V době, kdy vyjde tohleto video, tak když se rozkliknete můj kanál, moje videa, tak tam už najedete událost na ten zítřejší stream. Takže doporučuji tam dát like a zvoneček, ať vám přijde upozornění, až ten stream zapnu. Docela, docela hezká hra s baťáčkem. Uh, takhle se nějak dá hrát baťáček na, uh, na normě. Bylo to MK, uh, byl tam High Caliber, byl tam Spotter, což je příjemný. Co se týče asistu, byl tam 15, takže nějaký 7,5 tisíce kombi, 16 basics půl. Uh, takže docela, docela hezká hra. 18, 17, 16 efektivka, Uh, nemám asi víc, co bych dodal. Budu moc rád, když mi do komentářů napíšete, uh, jak se vám tahle bitva líbila, případně co si myslíte s batem, jak se vám hraje s batem a celkově. Napište mi nějaký koment. Chci moc krát poděkovat všem členům za podporu tady toho kanálu. Děkuji, děku guys. Já vás tady víc a víc. Uh, pokud se vám video líbilo, rozhodně dejte like tady na to video, rozhodně odebírejte můj kanál, ať vám neuniknou další videa z mé tvorby. A podívejte i se do popisu videa, kde naleznete odkaz na členství, kdybyste chtěli podpořit můj kanál. Taky na Instagram a Discord, kam doporučuji se připojit, případně sledovat, ať vám nic neunikne. Tak jo, díky ještě jednou moc za sledování. Mějte se pěkně a u, zítře, u zítřejšího streamu zloejich československých česko tanků se vidíme. Aoi.